На завтра пойти. Что там дело? Что там дело? Там что-то на кулике. Второй. А у меня там очень пахло. Ну? Йо. Так, почекай. Ага. Ну tak to nevadí, a my jsme se tady nějak vychrápali. Jo, tak já to tady pohrzel. No, já taky. Takže paráda. Co, jak to vypadá? Počasíčko. No vychází sluníčko. Je. No ale že sluníčko vychází, ale to vypadá pod mrakem na déšť. No, musíme myslet. Někam přejedeme, rozložíme oheň. Počkej, já se to na to udělám. Já se pochceme spát, tak půjde zase dopředu, jo? Jo. To nepůjde tady sem k tomu. Vůbec. Dobrý. No, ty máš spát, kde? Tady. Já se půjde dopředu. No, já dám stopping. Já si ještě natočit moříčko. Tak to je parádička. Máme aktuálně 7:30. Zápasy, která půjde tamhle. Začneme lahátkama. Lahátku. Takže půjdeme zřejmě najít nějaký pazvukus. Nějaký místečko, kde hodíme takzvaný hlavní tábor. No a hodíme dál, jo, bo vůbec vypadá to takový spíš na déšť, no. Bohužel. Jak někdo, já to nechrápu, se jenom válí. Teď těch tady. Dneska to bylo také čisté moříčko. Jo, pěkný, pěkný moříčko. Takže, já se jdu s kapákama a za chvíli dál. Tak, jaký máme plány? No ne, musíme se odsaď někam zekovat. A kam, tak někam, já nevím, někam k tomu moře ještě, nebo nějakou. Budeme tady být u moře, nebo nějakou. Jasný, že bude chcem, jako. Že jsi tam krápali, jak vás vyhodil, že jo? To je jako, jestli to byl nějaký... Krápali, jo. No, jasný, jako liťák tam z pláže nebo od hotelu, takže to jinak tady můžeš být normálně, tady se neplatí parking, parkingos nic. Yes, někam přijedeme, uvidíme, jestli najdeme nějaký lepší místečko a rozložíme takzvaně hlavní velitelský stan. No, je to nějaký rozestavěný, ale co jsme
chlapi zapomněli, jsou dvě věci. První věc měl na starosti, má na starosti major, a druhou věc je taková takzvaná komplexní věc. Musíme na letetí, kde jsme vlastně první noc, a nebo kde jsme přijeli večer, v komoři, kam to dáme? Kam bychom to dali? Na tu stahu? Kam bych to nalepil auto, servise, jel. Kam? No ale tady jsme chrápali, že jo? Halo. Pěkně si usral, ty vole. Tak. Mám tady první přichvalická samolepka přímo u moře. No a co teda? Hele, sorry, tady takový krásný dřevěný bylo chrápání a než jsme přijeli v noci, tak již jak, to je trošku ta orientace. A už jsem unavený, už jsem si potřeboval vychrápat, jo. Kolik jsem už ujel kiláků a kolik vlastně. Pěti máme, jak je dobrý. Jo, pak rozbalíme i munici, co je zbytek nahoře. Jo, musí být mě. Já teda za mě bych se chtěl podívat, nebo najít ten kemp, kde jsme jezdili těch 10 let. A třeba tam, teoreticky v tom kempu, kdyby byly nějaký chatky nebo něco, to mi jakoby napadlo. A víš, že tam to až... ten kemp? Právě nevím, ale myslím, že to tady prostě najdu, jo. Jo, no, tak to by taky nemusel. Nebo jdu volat mámě a tam mi to řekne. Jo. Takže maminka si to také nepamatuje, přesně je ten název, ale je to prostě let. Ale jedeme na obkružní cestu. Tak. Co jsme zapomněli? Kulej. Tak. To normálně budu pamatovat ti. Každé ráno kontrolovat ti. Kolejíček. Aha, tady se nám nějak... Co to je? Tady nějak vypadla ta. Další závoda. Ale to se ulomilo nebo co? Tady jdu to zkusit opravit ti. Aha. Co s tím? Tady jsem nejlepší opravář. Po Meissnerosovi, ne. Bohužel osička je nějaká zvláštní, ale když zatáhnete, tak to táhí jako to otevře. Olej, olej. Myslím, že ostří do ničeho. To není to aleťák, víš? Asi. Moment. Tak, a jdeme zkontrolovat olej. Už mám, dobrý, už mám. Už mám, našel jsem to porožku. Hele, olej je v pohodě. Úplně jak má být.
Takže jedeme dál. Tak jedeme podél pobřeží. Může. A uvidíme, co kde vymyslíme. Vlaska navrhoval, že by nám všem zaplatil pětivězdičkový hotel. Aha. Takže to je další možnost. No to je další. A když on má takový vybraný hotel, kde nemáte střechu, vole, a chybí tam nějaký zdi, vole. Okay. Ale moře pěkný, plážičky takový. Naběhání pro mě úplně super. Takže... A ty mě řekněte, tady ty lidi bydlej někde, nebo co? Pošle je to někam. No. Jsou zalezli, jo. Chrápu. Máme aktuálně 3:15 na 7. U nás 3:15 na 6, takže maminka spinkala. Hlavně někam zajet. Zazřit tábor, hlavní. Udělat si svůj kemp. Udělat si kávičku. Tak. Jo, housku mám nebo ten rohlík mám tady ještě. Pozdináme, když tak ještě trochu. To je to ale fakt pěkný. Jo. Ale vidíš, to zmá se toto. Tohle tady za vás nebylo, myslím si, myslím, ne? Co? Tady byly hotely, ale... A samozřejmě za kolik to je 25 let. Jak jsem myslel ten plán, tak já si myslím, že i když teda není sezona, že by tady mohl být nějaký camp otevřený, ne? No ale uvidíme, asi jo. Takže už jsme na ty hlavní. Jak ten kempíček, jak jsme jezdívali, vím, že bylo jako na kopci, nebo k moři byly schody, bílý schody. Celá jako vysoký, takže to si myslím, že bychom mohli podle toho najít. Jo, tak jde o to, že říkáš, že to bylo před 20 lety, že si třeba ten kemp nemůže být takový vzrušený, jestli tam třeba nebude něco jiného. No, vidíme. Všechno. Já se toho panem. Tak, máme tady nějaký kempingos. Takže tam mrknu, zjistím situaci. Se tam vždycky nějakou... Chalupky jsou tady. No, ale jsou tam i auta zaparkovaný, chlopík. To znamená, že tam si má taky asi někdo ve kterým, nebo já jsem řekl. No, asi jo. Nebočkej. Oni tady mají. Taka najedu jenom. Ještě jak nás vítá. Jo. Můžeme zjistit. Jak to tady vypadá, no. Myslím, jak volno. Nech se pokousa. Dobrá, nebej se. No jo. Tak počkejte. Nebo. Počkejte. Hejda. Pejsánek, dvě titi. No jo. Počím. No jo, pajžák, pajžák, no ty jsi krásný, hello, ty jsi krásný. Holiday camp. Druhý? Do you speak English? No. My jsme Čechoslováci, from Čechoslováky. Čechoslovák. Hello. A tady někdo do... Kamera. Nechceš, jo? OK. Takže tady mají otevřené až od 8. A mají volno, každopádně... Rozumí to někdo rumunsky. Dvě... Kamere, TV, Bridger, takhle taxa, Lepe, Limanze. Já ne.
za 3 hodiny. A můžu jenom si? Only? Jenom takhle se podívat? Jestli budeme, jo, only? 5 minut, jenom tak jenom. Jestli OK. Co? No, jenom tady, no, jo, jo, jo. 5 minut jenom. Kone filmare. No. Finish. Jo. Takže lidi, když se tady podívat, jestli to náhodou není tento kemp, co si vybavuju, tak byla brána, tak to je jasný, to je jasný. Chatičky, to je jasný. A potom se právě šlo takhle přes silnici a ještě několik metrů, třeba 100 a schody dolů. Ale asi třeba 3 takové jako mezischůdky, jako patříčka, znamená, že točitý schody dolů. Je možný teoreticky, i že to je tento kemp, ale nemám se čeho zachytit. Vybavuju si, že uprostřed byly sprchy, které zatím nevidím nikde, a záchody. Ale takhle to je klasicky, to je přesně ono. Tohle to je ono, takhle jsme jezdili. Ale ne s přívěsem obytným, ale takový je podobný stan. S přívěsem takovým zavíracím, to asi znáte. No já si myslím, že bude asi nejlepší si tady vzít chatičku. Metr až od 8. A doufám, že tam nebudou, no tak budou ven, kdyby tam měli únik moči. Chatičku normálně pro 3. A jdu sledovat, jak to je daleko od moře, nebo jak to tam bude vypadat. Já dám stopping box. Jsem na konci kempu. Jo, tak. To není ten kemp, kam jsme jezdili. Já říkám, že jsem přes takovou silničku a pak schody dolů. Škoda to počásku, škoda, škoda, škoda. Takže já dám stopping a jdu se domluvit chlapce. Hej, sánkové. Takže, otevřená majaž od 8, máme tady sekuriťák. Je ten kemp, řekl bych, asi tak z 80% prázdnej. Chatičky, že to jste viděli. No, to jsme. Takže, plánosy jsou, tam je napsáno, kde to stojí, což, nevím, jsem to tomu nerozuměl, že jo, klasicky, je napsáno všechno v rumunštině. Musíme počkat zhruba půl hodinky, někde, pojď se vrátit, protože tady není personál, jsou až od 8. Dobře, no tak musíme uvolnit cestu tady hlavně. Jo, že někam jedeme, jasně nejde stát, někam zajedeme, jo. A pak se sem back. I will back. Dobře, teď ti rozumím, ale zařídil se dobře, ale ty mi ještě řekni, a jak se chová, byli hodní na tebe nebo? Kdo? No ty, co jsi tam s těma? No je tam jenom sekuriťák, on tam není ještě personál, jo, já jsem si nemluvil. Ten kemp to není, jak jsme se tam jezdívali, protože to bych poznal podle těch schodů, ale to je jedno, jo, to nebudu teď hledat, těch kempů tady bude třeba já nevím kolik, jo. Myslím si, že nejlepší by bylo v chatičce, tam prostě dát si auto, chatičky, tam si udělat klasický žrádlo, co? Kafe, žrádlo, všechno tam, že jo. Bomba ještě vydrží, jo? Jo, jasně, to je plná. Teď bychom si udělali kafíčko, říkám. No to nevím, zač od 8. Dobrý, takže někam popojedeme. Kolik můžeme být, no to je jedno. Půl 8 bude. Jo. Na půl hodinky někam popojedeme. Dáte si... Počkej, Packa má dneska přece zvětí, že pije nebo nepije dneska? Málo, pomálu. Dneska má, takže... Pomálu. Takže můžeš, ale málo. Pomálu, no. Major to má dneska jak? No, já můžu hodně. Tak, jedeme do vás. Tak, počím volit naše auto. Tě. No. A Marian, pojda. To jsou úplně blbý, vole, hodně nikdy viděl auto. Ne, a to já, když jsem tam chrápal, tak to jsem ještě večer na vás byl podívat s nějakým... Je to vlastně teď už fanoušek náš, a taky to očumoval, fotil si to, co chodili lidi, prostě tohle to je... Všichni si myslí, že to je nějaký nařáchlý, což je.
Takže oni si mysleli to správně. Ale zaparkoval jsem kousíček, kde je Kaufland. Jinak teda řešíme, že samozřejmě počasí je takzvaně na hovno a není to vůbec na opalovačku, koupandus, jako nic. To je trošičku... Ale zase mohlo být hůř, ještě mohlo být úplně, že jak bych chcel. Takže dneska vedle je Kaufland. Tohle. Hello, můžu stay? Stay, no problém. Do you speak English? We are Czechoslováky. ČSSR, Czechoslováky. Czechoslováky. Tady. Gavaríte pa rusky? Ne. Rusky? No, rumeneš. Jo, jo, rumeneš, já myslím, že vy gavaríte. Tady, here, 30 minut, protože camp, da. Camp, až 8. Až 8. Da. Jo, takže můžu stay? Da. Jo, da, jo, da, jo, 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 OK. Kaufland odkrytý v kolik? Kiss magazín, Kiss. Kiss? Da. A. Dnes. Dnes ne? Nie? No. Aha, ježiši. No, no, dar, tak vrej. Jo. Co je také moje mašinu, čechoslovenská mašina. Kar. Čechoslováky. Čechoslováky, ček. Da. Tak my tady budeme stejně, jo? OK, thank you. Da, díky. Ty jo, obchod je zavřený. Obchod je zavřený, já teda nevím, jestli... Jakože úplně zavřený, nebo teď je zavřený. Nevím, tam byla nějaká kočanda, ale dobrá kočanda, tyjo. Když viděla jako, viděla samozřejmě auto, tak okamžitě, že jo. Že půjde k nám jako dovnitř, že dáme nějaký drinky a... Jo, a no. Ještě nebyla dní, ta už byla slyšená, ne? No pomalu jo, ale podívej, jaká nezá chlapacko. Podívej, fakt dobrá. Takže tady je, posečkáme. Silnější trošku se přijde. Víš co mě řekni, mi neříkej, že někde tady přece... Když tady jsou ty, no, ty dělnici a, no. A lidi tady chodí a lidců, kdyby tady měl být někde otevřený nějaký kiosek nebo bufítek nějaký takovýhle. Tak musíme jo, počkat, počkat asi trošku. Jasně tady byl otevřený, teď jsem nepochopil, jestli je úplně zavříno, anebo jestli tak vozy, které jsou, tak nevím. No, počkej, já ti to řeknu takhle, jo. Jestli to je Kaufland tím systémem jako u nás, jak tam chodila Šonková, tak ty otvírali v 9 hodin. Dopoledne, až od 9 měli. Který je Kaufland? Ten je, jak dělá Angelina, ten je od 7. No, a ten na druhý je, jestli je od 7, maximálně no, od 8, no, ale ne, od 9 ne? Od 9 no, je to trošku jiný, asi se myslí. Jo, počkej, ale to třeba, že Šonec chodila na nějakou tu, nevím, co tam bylo otevřené. Ty kuřata, nebo jestli jsou třeba díl, to nevím, to je možný, ale Kaufland je dřív otevřený. Nic, no, takže dáme, dáte si cigo. A za chůze. A že sám, potej nos. A pacička tam kočandu balí. Sledujte to. Takže uvidíme, jestli pacička se třeba nezameluje a neopustí pamelku. Jo, jo, jsou tam úsměvy, vypadá to na přeskočení takzvané jiskry. Je tady panáka, ne? Kočandě. Panáka, ne? Nechce panáka? Hele, no. Kaufland se dneska neotvírá tenhle. Je zavřený celý den a musíme jet tam někam dolů, že tam je další krám, který je otevřený. Tady se to dneska neotvírá. Ta paní nám to říkala, ta sekundičička. Jestli on furt netrvá ten svátek, protože jak jsme to opravovali, to auto, tak říkali, že je svátek a já nevím kolik dní. Takže jestli to je tady nějaký, nevím. Nic, ale zhruba za 20 minut pojedeme do kempu a... Jo. Finish. Stanu desky tam. Jo, no, no. Na vodar, Kaufland. A to... O jej pejíš drept najinte, šima stânga. Je, je. OK, OK, thank you. Nechce si dodat panáka s tebou? Že? Panáka nechce, kočanda. Jestli je službě, ne? No a tak jako, panáka službě, to je problém. No já nevím, ale já vím, když jsem byl s tebou v práci u té security, že jsi taky nechtěl v hospodě si dát pivo se mnou. Že nemůžeš. Já nevím. No to je zajímavé. Ber to ale takhle pivo nemůžeš, ale můžeš normálně kapičky, protože vlastně ty můžeš oficiálně.
Ty jsou povolené tady léčivo přece. No pro mě jo, pro vás nevím, vole. No ale dobrý, takže za chvilku. Tak a opět chválíme pacičku, který mě dal slovník, kde našel zajímavé místa v Rumunsku. Máme tady Alba Iulia, Transylvánie. Toto město hrálo velkou roli v dějinách Rumunska. Rumunska, staré dánské centrum, se po dobytí Římanů stalo hlavním městem propozice. Provincie, ale já už nemám ani číst. Můj rád, já nemám ani mluvit. Ale ještě nemáš to obráceně. Jo, jsem to oba. Já už nemám ani číst, lidi, vole. Písmenkama musí dopředu. Nic, co tady, já jsem se díval, co je zajímavý, tak je ten brán. Pevnost, kde byl Drákulos, ale to je vlastně, není to úplně na trase, museli bychom si zajít dalších 300 a to si myslím, že pro užovčičku by bylo docela zátěž a hlavně 300 pro ní je pomalu na půl dne. Jo, takže, ale chtěl jsem se tam podívat. Další Bukurešť, tam jsme teda byli, hlavní město, za Prézou, tam jsme se motali. Další, tady jsou další, které neznám, ale Konstanta, jsme Konstanta, ano. Největší rumunský přístav. S mnoha antickými a muslimskými památkami turisté mohou navštívit akvárium s vodními živočichy z delty Dunaje nebo Černomoře. Ale rybičky jsme zapomněli. Ty jo, takže normálně nějaký delfinárium. Co rybičky? Rybičky do toho akvária. To už tady mají? Tak, co tady je? České vesnice. Ne. No to taky nevím. Svatá Helena, Germing, Rovensko, Bíger, a tak dále. Šumice. Šumita. Co tady máme? Mamája. To jsme právě tady. My jsme tady. Mamája. Nejznámější přímořské letoviské s dlouhými plážemi zemného písku. Takže to je zde. A teď se mi to zavřelo. Takže, pocičko, díky. Je tam toho ještě víc. No, ale to dobrý postřeh. Dobrý postřeh, ale já už ani nemůžu číst, vole, takže nevím, že jsem oficiální dement. Už koktáme všichni. Ne, takže já jsem. Takže teď lidi. Oficiální dement, dyslektik, dysgrafik, dysdebil. Alkoholik. Tak. Takže jsem ještě... Teďka bychom ještě řekli Baťoch. Dysdebil Baťoch. Díky, díky. Lidi, to už se nedá ani komentovat, ty vole. Já odjíždím a mám Baťoch... Ale nic, jedeme teda. Ty vole, podívej, jak je pozorná, víš, kočanda. Vole, to je dobrá normálně. Běžela a já říkám, co se děje. Tak, já jdu teda zjistit. My jsme ani debilové, ale pro nás už my jsme magoři. Pro nás nejoslovení. Já jdu teda zajdu, tam to jdu natáčet a no. Pak se rozvíte, jak jsme se to... Hlavní skvoter a průzkumník Pacour zavelel, jelikož zahlédl, kde jste viděl? Dáme. Nějaký zajímavý skvotníček. Jak to padne, no. Okay, jako odborník, když ho zahlédl, co se v tobě vevnitř jako řeklo třeba, to je ono, nebo jo. Jsem rád, že se zamyslíme. Tak, okamžitě napadá takováhle jako myšlenka. Jdem tam. No jasně. Já říkám, ale počasí je docela chladno a za chvilku teda půjdeme se podívat na ten Campingos. Ale vlevo, i vlevo moře, to je zajímavý. Moře i vlevo. Takže my jsme na nějakým ostrovu zřejmě. Jo. Tak major asi říkal, že ještě dnes nečinil potřebu, takže to možná větší potřebu. Podpis. Jo. Hele, tak jen si je rychle. Halo. Makan. Dobré cajky. Pracanti. Hodně pracovních úspěchů, chlapi. Říkám to správně? Správně to říkáš. Ale oni ti nerozumí. Pak? Tamhle si je otvor, hele. Takže jdeme to takzvaně proskoumati. Čověče,
Vypadá to zajímavě. Ono vychrába tady v tom by bylo dobrý, hele. Vidíš to? Ty nádrží. Čověče. Tady z boku koukám, že se dá vyjít. No to je krásný. Krásný. Vidíš to, tam nemusíme líst. Pasoura, krásný. Prostě úplně vynikající. Ale tady tom kus chybí, ale. No tak to postavíme Boráku. Právě. Co? Kus baráku to chybí. Trošku chybí, ale to postavíme. To musíme dodělat. To dostavíme. To dostavíme. Ale tady mají, by se dal zaparkovat. Parkingos. Tam jsme si hodili normálně kempingos, vařič, žrádlo, takže úplně vynikající. No a ještě jsem si pojel do toho kempu, ale tady to fakt jako není špatný. Fakt to není špatný tady. A ještě mrknu do těch. No tady máš další. Normálně. Jenom tam chybí střecha, jediný detail. Jinak to je dobrý. Ale máte tady normální starací soupravu. Takže tohle je úplně masakr. Tady si udělat stoleček, ale piknik. Viď? Pacoure, tady normálně... Tak tady máme sezení krásný. Tady si musíme normálně udělat žrádlo, sezení. Vole. Teď jsem otevřený dveře. To tady je jediná nevýhoda. A dveře jsou zavřený, to znamená, že jedině musíme jít oknem. Jo, tady máš parking. Pak bychom tady ještě mohli osobrovat lidi z baráku. To si myslím, že tady ten mají pohůdka, na pohůdku. Já se pojďám do toho, víš, do té nádrže. Jestli by tam nebylo dobrý třeba chrápat. Čekoslováci. Klasičtí Čekoslováci. No, já vám zkusím nějak vylíst. Tak budeme dát stopping. Pojď se podívat, tady to člověče. Je si ta nádržka. Čekaj, mě podáš ten mobil, jo? Jo. Hlavně se neškrábni, nebo se nezraň někde, vole. No, to není žebřík, bohužel. Je bingos. Tady by se musel dát žebřík, ale jinak to je vynikající. Ale chápete to? Co povídáš? Jo. Já vím, je to vaše, takhle. Mohl by se to rozdělit s Čechoslovákama. Paráda tady. Chtěl jsem se podívat, jestli tam nejsou skutky. A už si nebude dolů, už si nebude dolů. To musím dát parakotou asi. Já to vytáhnu. Vždycky je horší dolů. Jo, mám. Drž, držíš? Můžeš si to dát do ruku? Tak a můžeš si to tady říct lidem. Jo, vidíte blázna, jo? Rozhodl se, že ten... Že na tom světě už nechce bejt, jo, tak vymýšlí takovýhle kraviny, jo, podívejte se na něj, vole. Přivážet nebo zaplout. Jo, a už má zlomenou i páteř, vole. Psychopat se dostane všude.
Ale teda poslouchej, opět pochvala. Já ti pak dám řád nejlepšího squatera. Nebo průzkumníka, pane majore? Průzkumník? Průzkumník, budeš oceněn. Já jsem si našel místo. Jaký? Kontík? Koukej. Myslíte, pane majore, že by tento průzkumník byl oceněn dneska speciálním rumem? Ne, který byste zakoupil? Ne, tady bych si musel dát. No, to je jasný. Ty vole, přikrém se jasný, dáma. Hele. Máš pohuda. Je to střecha? Nechceš to vzít domů? Počkej, vytlačíme to. Tak, vezme si to do Czech Republic. Dobrý, takže toto víme, to je vynikající. A i to obejdeme, ne? Obejdeme to. Prostě tady je na hovno to počasí. To prostě počasí nás vyloženě nebere, jo. Máme teda další no. Ještě verzi, to ještě uvidíme podle toho jo, kempingu. Technická otázka. Když tam teda vezem, že jo? Vypadá to tam dobře, jo? Je tam přízení, no, jasný, tam je připravený. No, ale když začne kapat, tak musím se přesunout tam, jak není zase střecha, ale není zeď. Podíváme se ještě někde jinde. No, tohle to by nebylo špatný. Co je tohle to žlutý? No to je nějaký úplně zadělaný. No pak někdy musíme nasáčkovat do dobytu a zaťukat a říct, jsme hodní Čechoslováci, prosím vás. Nemáme samozřejmě peníze, protože jsme všechny peníze utratili za konzervy. za konzervy, za socialistické výplaty. Nemohli bychom u vás zadarmo se najíst, napít a přespat. Jo, vykoupat. A vykoupat. Já si myslím, že na nás na Čechoslováky čeká celý svět a všichni jo. Jsou rádi, když nás vidí. Jo. Takže hlavně, Čechoslovák, hlavně, tak utíkaj. Hlavně nám vždycky otvírají a už mají v ruce pistole. Takže jdeme k vozidlu. Aha, hello, hello. Hello, to jsou nějaký také Čechoslováci zřejmě. Protože mě zamávali. Ale mají romskou značku. No jo. Románia. Thank you. Thank you very much. Danke schön. Ďakujeme duže harno. Hello. Čau, Arnošte. On to hlídá. On to hlídá. Já jsme se mohli opět nasáčkovat třeba do tohoto člunosu. Některá mamá je 2 km, to znamená, že jsme tam přijeli. To mamá je. Konstanta přímo, jako se vymalo to tady ještě okolo. A mangál je 59, jsem tam měl to je nějaký maglajs. Maglajs. Takže užovčičko, už jde.